Our top stories. Russia launches a full-scale attack on Ukraine from multiple directions. Long queues are still building in Kyiv as people try to escape. The EU says it's Europe's worst moment for more than 80 years. S vypuknutím války na Ukrajině přišla i uprchlická krize. Mezi nimi jsou převážně matky s dětmi. Často ukrajinské děti navštěvují české školy, ale v lepším pochopení učiva jim brání jazyková bariéra a často potom učivu nerozumí. Proto přicházíme s webovou aplikací Comenio, která již nyní pomohla přes 3000 ukrajinských žáků a českým učitelům. Aplikace funguje na real-time překladech v hodinách. Ukrajinský žák pošle upozornění v ukrajinštině, že něčemu nerozumí, a to dojde učiteli již přeloženo do češtiny. Díky tomu se tak bourá jazyková bariéra. I učitel má možnost posílat žákům upozornění, vlastní zprávy, kvízy nebo otázky. Opět všechno má v češtině a podeslání to žákovi dojde v ukrajinštině. Aplikaci rozšiřujeme také do dalších zemí, například do Polska nebo Německa, a dále ji rozvíjíme, aby pomohla co nejvíce lidem. Já Arsen, přijel 4 měsíce tomu z Ukrajiny. Mně ta programa dužo dopomáhá učit se i já naději, že ona progresovatíme dál. Pomozte nám aplikaci rozšířit dál mezi lidi, sdílením a podporou.